Ahoj, já jsem Tomáš a v tomto videu se podíváme na NAS od Synology DS216 Play. Už předem říkám, zapomeňte na Time Capsule od Apple a jděte do tohoto zařízení, protože veškeré činnosti dělá podstatně lépe. Jedná se o dvoušachtový server, do kterého jednoduše usadíte disky a vše nastavíte během chvilky. Černá mu sluší a i když na to nevypadá, je velký tak akorát, aby se vešel do každé menší skřínky. Na předním panelu se nachází zapínací tlačítko a pár diod, které signalizují stav disků, sítě a celého systému. Celý povrch zařízení je naopak velmi příjemný, jedná se o hrubý plast. Zadní strana skýtá 9 cm ventilátor, který při běžné činnosti ani neuslyšíte. Pod ním jsou dva USB porty, z toho jeden ve verzi 3.0. Ethernetový konektor a zástrčka na napájení. Pokud byste zařízení umístili do veřejného prostoru, třeba do firmy, můžete ho zamknout přes zámek Kensington Lock. Největší výhoda serveru spočívá v aplikacích, které si stáhnete v App Store a také webovém rozhraní, které je jednoduše skvělé. My NASku zapneme a koukneme se na ty nejzajímavější aplikace a činnosti, které DS216 Play umožňuje. Jo, a pokud vás zajímá cena, tak ta se pohybuje kolem 7000 bez disku. S nimi je cena srovnatelná s už zmíněným řešením od Apple AirPort Time Capsule.